Good evening, everyone. Tak ještě jednou dobrý večer, tedy správně. My wife are happy to be here. Já jsem rád, že tady mohu být i s mojí manželkou. We have traveled from the western coast of the United States. Přicestovali jsme ze západního pobřeží Spojených států. And we have received a very warm welcome. A velice srdečně jste nás tady přijali. We are going to spend the next few weekends Příští ještě 2 víkendy tady budeme looking společně. at the future of Europe. A budeme se dívat dopředu na budoucnost Evropy společně. This is going to be the theme of our series. To je ústřední téma naší série. And this evening, that is the title of our topic. A dnešního večera se takto jmenuje i přednáška. We are going to be looking at the future of Europe this evening. Budeme hledat odpověď na otázku ohledně budoucnosti Evropy. As we begin, we wonder if the things that happened in Europe Klademe si otázky, zda ty události, které se dějí v Evropě, the things in the EU, v Evropské unii, if we've wondered about the Brexit, zda to, čemu se říká Brexit, where the British have left the EU, kdy Británie opouští Evropskou unii, and now there are other countries that want to exit. zda i další země půjdou stejnou cestou. Is the EU on the verge of bankruptcy? Otázka zní, zda Evropská unie je na pokraji kolapsu, Is it going to completely dissolve? jestli se úplně rozpadne. What does the future of Europe look like? Jaká bude budoucnost Evropy? We have problems economically in the EU, Máme tady ekonomické problémy, but we also have problems just in lifestyle. ale máme také problémy životního stylu. Czech Republic is one of the most secular countries in Europe. Česká republika je nejsekulárnější zemí Evropy pravděpodobně. Alcohol consumption is very high. Spotřeba alkoholu je velice značná. Czech is the largest beer consumer in the world. Česká republika je největším konzumentem piva na světě. And that comes with some unique problems. A to přináší další problémy. Liver disease, Onemocnění jater, heart disease, onemocnění srdce, circulatory diseases, onemocnění oběhového systému different cancers, a různé druhy rakoviny. cancer of the stomach, Rakovina žaludku, cancer of the pancreas, rakovina and various others. Not to mention car accidents. a to ještě nezmiňuji vůbec dopravní nehody. More here? Alcohol and tobacco go hand in hand. Alkohol a tabák si podávají ruce většinou. Tobacco use is also high. A spotřeba tabáku v České republice je také velmi vysoká. A quarter of men in the Czech Republic smoke. Více než čtvrtina lidí v České republice kouří. And almost a quarter of men in the Czech Republic die from tobacco-related diseases. A také téměř čtvrtina lidí umírá kvůli tabáku, tedy na nemoci s tím spojené. But the greatest fear seems to be Ale největším problémem se zdá být the refugee and immigrant crisis. krize kolem uprchlíků a migrace. Over the last decade, Během posledních 10 let Europe has experienced many attacks. zažila Evropa řadu útoků. Almost 200 people killed in train bombings in Madrid. Téměř 200 lidí bylo zabito, téměř 2000 lidí zraněno v Madridu ve Španělsku. Bombings in London, England. Bombové útoky v Londýně. In Oslo, Norway. V Oslo v Norsku. In Toulouse, France. Ve Francii. More terror attacks as this man was hacked to death. Ale také osamělé útoky, kdy tento muž byl ubodán With a machete. More in Brussels. v Bruselu, další mrtví. And then we again in France with the magazine Charlie Hebdo. A potom známý případ útoku v redakci časopisu Charlie Hebdo.
Again in France. France is getting hit hard. Opět jsme ve Francii, tam je toho asi nejvíc. This was a music concert where men walked in with machine guns and killed many people. Koncert, přišli tam ozbrojenci, začali střílet do lidí. Again in Brussels. Zpátky v Bruselu. 30 people killed in the airport bombing. 30 lidí zabito na letišti. And according to the US's Migration Policy Institute, residents of the Muslim faith are becoming more and more a part of Europe. Podle různých nezávislých zpráv vzrůstá v Evropě počet obyvatel muslimské víry. It is estimated by 2050 that 20% of the EU population will be Muslim. Existuje odhad, že do roku 2050 bude 20% obyvatel Evropy muslimů. And some cities are already there. Některá města už tuhletu statistiku naplnila. And so there seems to be only one hope in one direction. A tak se zdá, že existuje pouze jedna cesta z tohoto problému. The former Lebanese ambassador said there's only one hope. There was an ambassador, right? He was also a Lebanese ambassador to the Bývalý US. libanonský velvyslanec, mimo jiné také při Spojených národech, řekl následující. Okay, so you can read this, yes. Okay. Jediná naděje pro západní svět se ukrývá v alianci mezi římskokatolickou církví, která je nejvlivnějším a nejvíce sjednocujícím elementem v Evropě, a ortodoxní církví. Řím se musí sjednotit s ortodoxní církví, protože ta ovládá západní střední východ, tedy západní část středního východu a východní konec Středomoří. And finish this one out. A pokud tuto kontrolu neupevní, islám bude pochodovat napříč Evropou. Islám je politický, proto jedinou nadějí pro západní svět je sjednocená Evropa pod vládou papeže. And so one of the former Lebanese ambassadors to the United States A tak tento bývalý předseda valného shromáždění a velvyslanec Libanonu ve Spojených státech says that the future of Europe lies in religion. říká, že budoucnost Evropy leží v náboženské oblasti. Where all of Europe unites, když se celá Evropa sjednotí under the leadership of the Pope. Pod vedením papeže. And so as we look at Europe, how will it cope with its struggles? Když se podíváme na Evropu, tak kde to všechno začíná? What will the future of Europe look like? Jaká bude budoucnost Evropy? Though many people are secular, mnozí lidé jsou sekulární, the Bible reveals the future of Europe. Ale Bible zjevuje budoucnost Evropy. Some 2500 years ago, asi před 2500 lety, the future of Europe was already written down. Dopředu byly napsány dějiny Evropy. It involves a dream that a Babylonian king received. Odehrálo se to prostřednictvím snu, který byl zjeven babylonskému králi. We're going to look at that dream this evening. Dnes večer se podíváme na tento sen. And once we finished looking at that dream, we will understand the future of Europe. A když ten sen prozkoumáme, tak pochopíme, kam se ubírá Evropa. So we are going to begin in the book of Daniel. Začteme se do knihy Daniel. The second chapter and verse 1. V 2. kapitole 1. verš. V 2. roce Nebukadnezarova králování se Nebukadnezarovi zdály nějaké sny. V duchu se rozrušil, ale spánek jej opět přemohl. Později král přikázal svolat kouzelníky a věštce i čaroděje a chaldejce, aby králi vyprávěli jeho sny. Ti tedy přišli a postavili se před králem. Král jim řekl, zdál se mi nějaký sen. Můj duch je rozrušen, musím ten sen znát. Chaldejci promluvili ke králi aramejsky. Králi, navěky buď živ. Pověz ten sen svým otrokům a my předneseme výklad. Na to král Chaldejcům řekl, už jsem se v té věci rozhodl. Jestliže mi ten sen
ani jeho výklad vy nezdělíte, budete rozčtvrceni a z vašich domů bude hromada sutin. So the king had a dream, Tedy král měl sen, but he couldn't remember the dream. ale zapomněl ho. He didn't know what the interpretation was. A také nevěděl, co ten sen znamená. It woke him up, Vzbudil se and he knew it was something very important. a bylo mu jasné, že to je něco důležitého, něco významného. So he called in all of his magicians, A tak zavolal všechny ty své poradce, všechny ty kouzelníky and he asked them, "What did I dream?" a zeptal se jich, co se mi zdálo. And they said, "We don't know what you dreamed. Tell us, and Ale we will show you the interpretation." to my nevíme, jako řekni nám to a my už ti to nějak vysvětlíme. And back and forth between the king and his magicians until finally he told them, A tak se dohadovali chvíli, až nakonec královi došla trpělivost. "If you don't tell me the dream, I will cut you in pieces." A říká jim, jestli vy mi neřeknete, nezdělíte mi, co se mi zdálo, tak vás nechám tady rozkrájet. And then I will take a plow over your house A potom nechám z vašich domů udělat hromady sutin. and make it a trash heap. Bude to hromada odpadků. All people the king decided to take everybody out because the magicians couldn't tell him the dream. Všechny je vyhnal, protože nebyli schopni mu sdělit, říct mu, co se mu zdálo. There was a young prisoner of war named Daniel. A objevil se tady vězeň, zajatec a jmenoval se Daniel. And he was classed with these magicians. On byl počítán, zařazen do kategorie těchto mágů, kouzelníků a věštců. So in the middle of the night, A tak uprostřed noci he received a knock on his door. se ozvalo zaklepání na dveře. When he opened the door, Když otevřel dveře, there was the executioner. tam byl kat. Come with me, Daniel. Pojď, Danieli, Why? What's up? co se děje? We are going to execute you and all the magicians. Budeš popraven spolu s těmi všemi kouzelníky. Why? What's going on? A co se stalo? Co jsem udělal? The executioner told Daniel. Kat mu řekl. And Daniel said, "Let me go and talk to the king." A Daniel tedy opáčil, dovol mi předstoupit před krále. And so verse 16 tells us, A tak verš 16. nám sděluje. Daniel potom šel prosit u krále, aby mu dal nějakou dobu, že ten výklad králi přednese. he went into the king and said, "King, we will tell you what your dream is and what the interpretation A potom is." říká králi, sdělíme, v množném čísle, sdělíme ti, co se ti zdálo a co ten sen znamená. Just to give us a little bit of time. Ale prosím tě o trochu času. So Daniel goes and gathers his friends, A tak Daniel odchází a shromáždí své přátele and they pray. a modlí se. So verse 19 tells us, Verš 19. nám říká. Tehdy bylo to tajemství Danielovi zjeveno v nočním vidění. Tehdy Daniel dobrořečil Bohu nebes. as they gather their friends and as they pray, God reveals the dream and the interpretation to Když them. se sešli všichni dohromady, modlili se, Pán Bůh jim zjevil ten sen i jeho výklad. And they took time to thank God. A oni Pánu Bohu děkovali. Verse 20. Verš 20. Daniel promluvil a řekl, budiš jméno Boží požehnáno od věků až na věky, neboť moudrost i sílu má on. Verš 21. Yes. Verš 21. Časy i příležitosti mění on. Krále sesazuje, krále nastoluje, mudrcům moudrost dává a poznání těm, kdo umějí pochopit. It seems to be as Daniel is thanking God. Zdá se, že tady to je Danielovo díku vzdání. He's talking about removing kings On hovoří o tom, že je to Bůh, and který setting krále up kings. odstraňuje a zase je uvádí na trůn. The dream has something to do with the rise and fall of nations. A tady už je naznačeno, že ten sen měl co dočinění s pádem a nástupem království.
Verse 22 says, Verš 22. říká, on zjevuje hlubiny a věci ukryté. Ví, co je v temnotě, s ním však přebývá světlo. and verse 23, A verš 23 pokračuje. Tebe, Bože mých otců, chválím a uctívám. Dal jsi mi totiž moudrost i sílu a oznámil jsi mi teď, čeho jsme si od tebe prosili. Věc královu oznámil si nám. Daniel feels now that he knows the dream Daniel teďka už zná, co se králi zdálo and the interpretation, a také o čem to je, co to znamená. and he goes back to the king. A tak se vrací ke králi. He is introduced to the king, Je předveden před krále. and the king asks him, "Do you know the dream, Daniel, and the interpretation?" A král se ptá, Danieli, znáš ten sen a znáš jeho výklad? And then Daniel tells the king A pak Daniel vypráví. in verse 28. Verš 28. Avšak jest Bůh na nebesích, zjevující tajemství. A ten králi Nebukadnezarovi sdělil, co se stane v budoucích dnech. Tvůj sen a vidění, která si ve svém nitru měl na loži, byla tato. So Daniel tells the king, "It is not me. A Daniel tedy, než vůbec něco začne, říká, to ne já. There is a God in heaven that Je Bůh. reveals secrets." Je Bůh na nebesích, And- který zjevuje tajemství. And he is going to tell the king A on řekne králi, what shall be at the end of time. co se stane na konci času. God knows the secrets of the future. Pán Bůh zná budoucnost. And God reveals those secrets to people. A Bůh také zjevuje tato tajemství svému lidu. And this dream is for the end of time. A toto vidění, jak je napsáno dále, se týká konce času. Daniel now begins to describe this dream. A Daniel teď začíná vyprávět, co se stalo v tom snu, co se odehrálo, co král viděl. He tells Nebuchadnezzar that he saw this great statue. A říká, králi, ty jsi viděl velikou sochu. It was different metals. A ta socha byla odlita z několika různých kovů. It went from very precious soft metals Od nejvzácnějšího kovu to very cheap hard metals. až k velmi levnému, ale tvrdému kovu. Verse 31. Verš 31. Ty jsi králi hleděl a v tom hle jakási náramná socha. Byla to socha veliká, vzhledu neobyčejného. Stála před tebou a její vzezření budilo úděs. Verse 32 and 3. Verše 32 a 33. Byla to socha mající hlavu z ryzího zlata, hruď a paže ze stříbra, břicho a boky bronzové, lítka železná a chodidla z části železná a z části hliněná. Different metals in the statue. Několik kovů a z nich byla složena socha. King Nebuchadnezzar Králi Nebukadnezar. is listening very closely. Poslouchej velice pozorně. As Daniel is telling him his dream, Daniel vypráví nejprve, co se mu zdálo, it's coming back to his a mind. teď se mu to v hlavě spojuje, vzpomíná si. He's wondering what's going to happen with this statue. A o to zvědavější je, co to má znamenat. And then Daniel tells him in verse 34. A pak Daniel pokračuje ve verši 34. Jak se zdíval, vylomil se bez zásahu rukou velký kámen a udeřil té soše do chodidel ze železa i hlíny a rozdrtil je. And verse 35. Verš 35. Tehdy se železo, hlína, bronz, stříbro i zlato naráz rozpadly a byly jako plevy v létě na mlatech. Tu je roznesl vítr a už pro ně nebylo místo. Avšak ten kámen, jenž udeřil do sochy, se stal velikou horou a zaplnil celou zemi. So this statue, Ta socha as it stood there, a stone came out of the sky. stála a odlomil se kámen, který spadl a udeřil do jejich nohou. And it hit the statue on its feet. Zasáhl tu sochu do nohou. And the statue completely broke up. A ta celá socha se rozpadla, rozdrtil ji. And that stone grew and grew A ten and grew kámen, který spadl a rozbil tu sochu, potom rostl, until it filled the whole world. až zaplnil celý svět. Now Nebuchadnezzar wonders, what
does this mean? A Nabukadnezar v úžasu se ptá, co to má znamenat. If you can tell me the dream, Jestliže mi vysvětlíš ten sen. you must be able to tell me the interpretation. Jestliže ty ho znáš, tak ho musíš umět i vysvětlit. And so as Nebuchadnezzar listens intently, A tak Nebukadnezar, král, poslouchá s nastraženýma ušima. Daniel begins to tell him, now we know what the dream is. A Daniel vypráví a vysvětluje. Víme, co ten sen znamená. We want to know the interpretation as well. Známe jeho obsah a chceme znát i jeho výklad. And so Daniel begins the interpretation. There is this statue. A tak Daniel začíná vyprávět. Tady je ta socha, kterou král viděl. And there are the different metals. A to jsou ty různé kovy, ze kterých je ta socha složena. And Daniel says, this is the dream in verse A Daniel 36. říká ve verši 36, to byl ten sen. A také jeho výklad povíme králi. 37? Yes. Jo. Verš 37. Ty králi, jsi král králů, neboť Bůh nebes dal tobě království, moc, sílu i slávu. This is the dream. Here's the interpretation. Tady je sen a také králi výklad sdělíme. Verse 38. Verš 38. A všechno, kde přebývají ličtí synové, polní zvěř i nebeské ptactvo, dal tobě do ruky a učinil tě vládcem nad tím vším. Ty jsi ta zlatá hlava. So he tells him, King Nebuchadnezzar, A tak mu říká králi Nebukadnezar. you had this dream of this statue. Tobě se zdálo o té veliké soše. The top of the dream, the head of gold, Hlava byla ze zlata. that represents you. Ta zlatá hlava, to jsi ty. Now King Nebuchadnezzar is really listening A teď už král poslouchá opravdu velmi napětě. because it realizes this is about him and his kingdom. To se týká jeho a jeho království. And this is the way the Bible interprets itself. A takto Bible vysvětluje sama sebe. The dream was told of the statue, Je tu sen o nějaké soše and now we are finding out that Nebuchadnezzar and his kingdom are represented by this head of a je nám gold. také řečeno, že část té sochy, její hlava, je království. But what about the other parts? Ale koho označují ty další kovy, ty We další will- části? We will look at them as well. Podíváme se také blíže. So here we have this head of gold, Tady máme tedy tu zlatou hlavu. and Babylon came into existence around 606 or so BC. Babylon jako takový přichází na scénu někdy kolem roku 606 nebo v roce 605 před Kristem. It was a city of about 60 square miles, Bylo to město o rozloze asi 60 čtverečních mil. and the walls were 200 to 300 feet high Měl zhruba 10metrové hradby. and about 87 feet thick. 7 feet, asi Oh, yes, you're having to do meters, aren't you? 90 feet. 30 metrů. About a third. 30 meters. About a third, yes. Masivní hradby, 30 metrů široké. There was a moat of water around the outside, A samozřejmě kolem hradeb ještě byl vodní příkop and the river Euphrates ran underneath the city. a ještě městem protékala řeka Eufrat. To human eyes at that time, A z lidského hlediska v té době this city was impregnable. to město bylo neuvěřitelné. But the Bible tells us that there was something else going to come along. Bible ale říká, že to není konec příběhu, že něco dalšího přijde. There were going to be the arms and chest of silver. Objeví se hruď nebo trup, můžeme říct, té sochy. So let's continue to read as Daniel interprets. Pojďme dál číst, co Daniel říká. Babylon was not going to last forever. Špatná zpráva, Babylon nebude trvat věčně. Another inferior kingdom was going to come along. Přijde nové, jiné království. This was the kingdom of the Medes and the Persians. Bude to království Médů a Peršanů. God not only foretold that Babylon was going to be conquered,
Nejenom, že Pán Bůh předpovídá, že Babylon bude dobyt, but he told us in the Bible 150 years prior to its on conquering nám v Bibli říká 150 let předtím, než se to stalo, who would actually conquer it. přesně kdo dobude Babylon. Let's look at the book of Isaiah. Podívejme se do knihy proroka Izajáše. And as we read verse 1, we find out who would conquer A Babylon. čteme v 45. kapitole 1. verš. Velmi zajímavé. Toto praví Hospodin svému pomazanému Kjaerovi, jehož jsem vzal za pravici, abych mu podmaňoval národy a krále před ním odzbrojil, abych mu otevíral brány a dveře nezůstaly zavřeny. Cyrus is the king of the Medes and the Persians. Kýros, nebo Cyrus, chcete-li, je král Médů a Peršanů. And he was the one who was going to conquer Babylon. A je to ten, který dobil Babylon. It also tells us how Babylon was going to be conquered. Je to také předpovězeno, jakým způsobem bude Babylon dobyt. Verse 2. Verš 2. Já před tebou půjdu a srovnám nerovnosti. Rozbiji brány z bronzu, roztříštím železné závory. Verse 3. 3. verš. A dám ti poklady temnoty a skryté zásoby z úkrytů, abys poznal, že jsem to já, Hospodin, který tě povolávám jménem, Bůh Izraele. After Babylon was conquered, Poté, co byl Babylon dobyt, these very words of Scripture tato slova písma were shown to Cyrus byla ukázána Kýrovi. by the Jews that were liberated from the city. Židé, kteří byli osvobozeni z města, mu přinesli svitek. And there Cyrus saw his own name in the A Hebrew Kýros Bible. četl a viděl svoje jméno zapsané v knize. Here we see that God was naming Cyrus 150 years before he was born. Tady vidíme, že Kýros je zmíněn v písmech přibližně 150 let předtím, než se vůbec narodil. God also wrote down what happened that very evening when Cyrus and Darius, who was his uncle, took over the kingdom of Babylon. Pán Bůh také nechal zapsat, co se stane, co bude bezprostředně předcházet tomu, kdy bude Babylon dobyt, kdy padne město. We go back to the book of Daniel, Vrátíme se do knihy proroka Daniele chapter 5 and verse 1. a tam v 5. kapitole v 1. verši čteme. Král Belšazar jednou vystrojil velikou hostinu pro 1000 svých velmožů a v jejich společnosti popíjel víno. Verse 2. 2. verš. Napit tím vínem pak Belšazar poručil, ať přinesou zlaté a stříbrné nádoby, které jeho otec Nebukadnezar odnesl, spíš bychom měli říct ukradl, z jeruzalémského chrámu. Král z nich bude pít se svými velmoži, manželkami a konkubínami. Alcohol caused problems for Belshazzar. Alkohol, jak vidíme, způsobil problémy i Belšazarovi. He called for the sacred vessels for God's worship. Přikázal, aby přinesli nádoby, které v jeruzalémském chrámu sloužily k bohoslužebnému účelu. Those that had been used in the worship of God in the temple in To byly Jerusalem. nádoby, které sloužily, které byly používány v chrámu, svaté předměty. He began to pour wine into them and drink to his gods. A lil tam víno a připíjel svým bohům. We read this in the next verse. Dočteme se to v dalších verších. A tak přinesli ty zlaté nádoby, odnesené z božího chrámu v Jeruzalémě, a král se svými velmoži, manželkami a konkubínami z nich pil. Popíjeli víno a oslavovali bohy ze zlata a stříbra, z bronzu a železa, ze dřeva i z kamene. And as they were drinking in these sacred vessels, Jak tak popíjeli z těch posvátných nádob, supposed to be used only for the worship of God, které měly sloužit pouze k uctívání Boha Bible, biblického Boha. as they were using them in the worship of their gods, A oni je používali k uctívání svých bohů. something very strange began to happen in that room. Stalo se něco velmi zvláštního. Tehdy
v té místnosti, hodovní síni. As they were partying there that evening, Když ten večer tam hýřili a užívali si ten večírek, the Bible tells us that a hand appeared on the wall. Bible nám říká, že se objevila ruka a začala psát na zeď. Verse 5. 5. verš. V tom se přímo před svícnem objevily prsty lidské ruky a začali psát na omítku královského paláce. This so frightened the king. A to tak vyděsilo krále. It would frighten us too, would it not? Já myslím, že nás by to také vyděsilo, kdyby se to stalo. If the lights already dimmed Představte si, že by zhasla světla and a hand began to write a teď on by se the tady wall, objevila ruka a začala by tady psát později. our hearts would tremble too. Asi by Yes? se nám zrychlil tep. Verse 6. 6. verš. Když král spatřil tu píšící ruku, zbledl hrůzou. Kolena se mu roztřásla, že se sotva držel na nohou. He was very scared. To byl opravdu velký strach. He knew he was doing something terrible. On věděl, že dělá něco velmi špatného. And so here is the hand beginning to write words on the A wall. tady píše ruka, píše slova na zeď. And just like his grandfather had this terrible dream A stejně jako jeho dědeček měl sen and wanted to know what the dream meant, a chtěl vědět, co ten sen znamená. now as these words are being written, Teď podobně, když se objevil nápis na zdi, Belshazzar wants to know, what does this mean? Belšazar si klade otázku, co to znamená. The same hand that showed and wrote the words in Isaiah Ta stejná ruka, která ukázala a zapsala slova do knihy proroka Izajáš, that named the conqueror of Babylon nechala zapsat jméno toho, kdo dobude Babylon. was now writing on the wall here. Najednou píše na zeď královského paláce v Babyloně. Belshazzar should have known better Belšazar si to měl všechno lépe zvážit, because he had the example of his grandfather. protože jeho dědeček mu určitě vyprávěl, co zažil. Daniel now talks to Belshazzar A tedy Daniel nyní hovoří ke králi Belšazaru and tells him these things. a říká mu, Verse 22. verš 22. Ty, jeho syn Belšazar, ses v srdci nepokořil, přestože si to všechno věděl. Verse 23. Verš 23. Naopak ses pozvedl proti Pánu nebes. Nechal si přinést nádoby z jeho chrámu a popíjel si z nich se všemi svými velmoži, manželkami a konkubínami. Continue with verse 23. Oslavoval si bohy ze stříbra, zlata, bronzu, železa, dřeva i kamene, kteří nevidí, neslyší ani nic nevědí, ale Bohu, který má v moci každý tvůj dech, každý tvůj krok, jemu si slávu nevzdal. And so he tells him, as you began drinking in these cups Když si tady se začal nalévat tím alkoholem and began praising the gods of gold and silver a and brass vykřikoval and si tu iron, ke slávě svých bohů, then that hand started to write. tehdy začala psát ruka na zeď. And so now Daniel interprets the handwriting. A teď Daniel vysvětluje, co to znamená. Verse 25. Verš 25. Tímto nápisem je napsáno mene, mene, tekel ufarsín. Toto je výklad toho slova nebo nápisu. Mene, sečetl Bůh tvé králování a ukončil je. Tekel, byl si zvážen na vahách a shledán si byl nedostatečným. Peres, rozděleno bude tvoje království, rozděleno bylo tvoje království a bylo dáno Médům a Peršanům. What God was writing on the wall Co Pán Bůh napsal na zeď? is that God is saying, your kingdom is finished. Tvoje králování skončilo. It is going to be divided between the Medes and the Persians. A co víc, tvoje království bude rozděleno mezi Médy a Peršany. As these words were being written on the wall, Když tato slova byla psána na zeď,
outside, around the city, V té době kolem města, kolem Babylona, were camped the armies of Cyrus and Darius. se zhlukovala armáda Kýrova. As they looked at those walls, Dívali se na ty vysoké hradby, they recognized that they were too high and too thick. pochopili, že jsou příliš vysoké a příliš silné. They knew the only way to conquer the city A velice rychle přišli na to, že jediným způsobem, jak se dostat do města, jak ho dobít, jak překonat hradby, was to go underneath it. je ty hradby podlézt. But that would take a long time to dig. Ale podkopat se by byl velký problém. But the river. Ale je tu řeka. They diverted the river. A tak se jim povedla zajímavá věc. Odklonili tok řeky The water went down under the gates. a voda začala klesat. And because it was a big party night, A protože samozřejmě v noc byla mladá a vesele se slavilo, the drunken soldiers forgot to close the gates. ti opilí vojáci tak nějak pozapomněli na drobný detail a tím bylo zavřít brány. And as a result, the soldiers went down under, A když tedy voda klesla, vojáci byli schopni podlézt hradby, vlastně korytem řeky, and up into the city. a objevili se najednou ve městě. But there were another wall inside. Nicméně uvnitř byla ještě jeden okruh hradeb. But as they walked down the wall and saw another door, A tedy prošli, podlezli, viděli další bránu the guards had forgotten to close those two. a ty byly otevřené právě. Why worry Co se stalo? when you have an impregnable city? Proč zavírat vnitřní brány, když máme dvoje hradby a nikdo nás stejně nemůže překvapit, natož dobít? But Alkohol. brought the kingdom down. Alkohol pokořil a způsobil pád Babylona. And so the guards didn't close the gates, A tak ti strážní nezavřeli brány and the armies marched into the city. a ve městě se objevila medoperská armáda. As Daniel is interpreting the dream, A když Daniel vysvětluje králi ten nápis, shouts are now being heard in various parts of the city. v té chvíli se v různých místech, v různých čtvrtích města ozývá křik. Screams and the clash of arms Křik a také řinčení zbraní. are making their way towards the room where the party is going on. A medoperští vojáci si klestí cestu k místu, kde se odehrává ten velkolepý večírek. And here is what happened at the very end of the armies coming. Té noci ještě v rámci několika hodin se stalo toto. Král Belšazar byl zabit a králování se ujal Darius Mécký, když mu bylo 62 let. Just as God wrote on the wall, V té chvíli, v té době, kdy Pán Bůh psal na zeď, just as Daniel interpreted, Daniel vysvětloval, co ten nápis znamená. that's exactly what happened. V té chvíli se dělo i to ostatní. V té chvíli Babylon padal. We can be confident My můžeme mít důvěru in the hand that writes the scripture. v tu ruku, která zapsala písmo. So now we have the second kingdom. Máme tu tedy druhé království. Here comes the Medes and Persians. Now they are in charge the arms and chest of Médové silver. a Peršané, kteří jsou v té soše symbolizováni tou hrudí nebo trupem, chcete-li. But we're going on to now the belly and thigh of Ale brass. pokračujeme dál k bedrům, k bederní části té sochy. Verse 39, the third kingdom. Verš 39. Ale po tobě povstane jiné království, země horší než tvá, a jiné třetí království, bronzové, které bude vládnout nad celou zemi. Here we now have the third kingdom of brass. Takže tu máme třetí království bronzové. Short 8 years, there was someone who had conquered the then known world. In a short 8 years, yes. V krátkém období 8 let tu byl někdo, kdo byl schopen dobít v podstatě celý tehdejší svět. He was the first king of the kingdom of Greece. Byl to první král království řeckého.
And he met the king Darius of the Medes and Persians. He met King Darius of the Medes and setkal Persians. se s králem Dáriem, králem Médů a Peršanů. Alexander had 40,000 men. Alexandr měl 40 000 mužů ve zbrani. Darius, it is estimated, had anywhere between 100 and 250,000. Darius počítá se, že měl armádu čítající 100 až 200 000 vojáků. Anywhere from 3 to 8 times as many soldiers. Třikrát až 8krát více vojáků. But the God who writes Ale Pán Bůh, který nechává zapsat písma, had said that there is going to be a third kingdom. řekl a nechal napsat, že přijde třetí království. And that is what happened. Alexander won the battle. Alexandr vytáhl se svými vojáky do bitvy, being vastly outnumbered. ale ta početní nevýhoda byla značná. It was so remarkable Byl to opravdu velký nepoměr. that the historian writes about it. Historikové o tom píší. A tady máme jeden citát. Jsem přesvědčen, že neexistoval národ, město či člověk, ke kterému jeho jméno nedosáhlo. Tedy zdá se mi, že jak jeho narození, tak jeho činy vedla nějaká božská ruka. There seems to be a divine hand. Zdá se, že to byla božská ruka, která vedla tohoto muže. It was miraculous that he should win that war being so outnumbered. Bylo to velmi, a můžeme říct zázračné, že s tak malou armádou dokázal porazit tak silnou a velkou říši. God had predicted that there would be a third kingdom. Pán Bůh předpověděl, přijde třetí království. And so the kingdom of Greece, A tak se nám řecké království posunuje. at the Battle of Arbela in 331, Nastupuje na scénu v roce 331 před Kristem. defeated the kingdom of the Medes and Persians. Království Médů a Peržanů je poraženo. But now we've gone through 1, 2, 3, Takže jsme prošli jednu, druhou, třetí část té sochy. gold, silver, bronze. Zlato, stříbro, bronz. Now we are in the legs of, A dostáváme se k nohám do they know? víme? Iron. The legs of iron, yes. Ano, nohy ze železa. Verse 40. Verš 40. A pak čtvrté království, to bude silné jako železo. Neboť železo drtí a rozbíjí všechno a jako železo, jež tyhle všechny rozbíjí, tak bude drtit a rozbíjet. So here is an iron kingdom, Tady přichází železné království. very strong Velice silné. and breaking everything in pieces. A rozbíjí, drtí všechno na padrť. Who is this fourth kingdom? Kdo to je? To čtvrté království. We have the legs now of iron. Máme tu nohy ze železa. Historians write about the iron monarchy of Rome. Historikové píší o železném království římském. And in 168 BC, V roce 168 před Kristem Rome became the undisputed superpower of Europe. se Řím stává neoddiskutovatelnou velmocí Evropy. Here's again what the historian has to say. Tady máme citát z historických záznamů. Obrazy ze zlata, stříbra či bronzu, které mohou sloužit k představě království a jejich králů, byly úspěšně rozdrceny železnou monarchií Říma. Notice that Gibbon, Historik Gibbon, who is a secular person, což je sekulární pisatel, uses the very metals používá stejné kovy, found in the book of Daniel. které nacházíme v knize Daniel. He said the kingdom of gold and silver and brass, Píše o tom, že byly kovy, že byly zlato, stříbro a bronz byly rozdrceny železem. that might represent these other kingdoms. A píše, že
ty kovy mohou sloužit k symbolice nebo představě království. Successfully broken by the iron monarchy of A Rome. ty všechny kovy byly rozbity, rozdrceny železem Říma. So Rome is the great power of Europe in 168. Řím tedy nastupuje k moci v roce 168 před Kristem. Rome is in power at the time that Jesus is here upon the earth. Římané jsou také u moci v době, kdy na svět přichází Pán Ježíš. Rome is the power that crucified Jesus Řím je také mocností, která ukřižovala Pána Ježíše and persecuted the Christians. a pronásledovala křesťany. Now we look at verse 41. Podíváme se teď na verš 41. There, that's it. Okay. Here we are. A že si viděl nohy a prsty z části hliněné a z části železné, znamená, že to království bude rozdělené, že to království bude mít v sobě něco ze síly železa, neboť si viděl do té obyčejné hlíny přimíchané železo. So whereas you saw now the feet and toes were down at the very bottom of the statue Úplně now. v dolní části sochy máme chodidla, která vypadají divně. Part of it is iron and part of it is clay. Část z ní jsou částečně vyrobené ze železa a částečně z hlíny. And a kingdom is not going to come along to conquer Rome. The kingdom is going to be To divided. království nebude dobyto a odstaveno od moci jiným královstvím, ale bude rozděleno. Rome had been decaying socially. Římská říše se začala postupně rozpadat. And northern European tribes Severní kmeny, were attacking the city. severoevropské kmeny útočily na Řím. And historians tell us that by 476, A historikové nám zaznamenávají, že v roce 476 Rome was divided up into 10 separate se nations. fakticky Řím rozpadl na 10 částí. Some of those nations became European nations. Některé z těch částí nebo z těch kmenů se staly evropskými národy, jak je známe dnes. Can you see Czech in the map? Vidíme tam někde Čechy? It's there. But we have the Franks, Máme tam Franky, which became France, které dnes známe jako Francouze, the Visigoths, which became Spain, Vizigoti v oblasti dnešního Španělska, and different one of these tribes became nations of Europe. a ostatní národy a vlastně v místech, kde dnes nacházíme moderní státy. So by 476 AD, Tedy od roku 476 před Kristem. these 10 tribes were visible, A tu máme 10 různých království. just as the Bible predicted. Přesně jak Bible předpověděla. The kingdom would not be conquered by another kingdom. Toto království nebude dobyto a It would- odstaveno někým jiným. It would be broken into fragments. Rozpadne se na kusy. Here again is a list of all those kingdoms. Máme tady seznam. The Alemanni became Germany. Alemané, Němci, Burgundé, Švýcaři, Frankové ve Francii, můžeme si to přečíst. There are 3 of those tribes Ale 3 nám tu chybí. that have not become European nations. 3, které zmizely. 3 národy. And we'll find out what happened to them later. Později se dostaneme k tomu, co se s nimi stalo, kam zmizeli. So we're down with these broken toes. A tak jsme teď úplně dole u těch pomíchaných, smíchaných, uplácaných chodidel. Now we're actually looking at European nations. Díváme se na evropské národy. What does the future hold for them? Jaká je čeká budoucnost? We find out as we continue reading Daniel's interpretation. Zjistíme to, když pokračujeme ve čtení Danielovy knihy. Verse 42. Verš 42.
Prsty nohou z části železné a z části hliněné znamenají, že to království bude z části silné a z části křehké. Some were going to be strong, like France and Germany. Na jedné straně to bude silné, jako třeba Francie a Německo. Some were going to be a little weaker economically and militarily. Některé části budou slabší ekonomicky i vojensky. And this is how we find it in Europe today. A vlastně v tomto stavu nacházíme Evropu i dnes. Exactly as Daniel predicted. Přesně jak Daniel předpověděl. Some 2,500 years ago. Some 2,500 years ago. To je předpověď stará 2,5 let. Verse 43 tells us, Verš 43. nám říká, a že si viděl železo smíšené s obyčejnou hlínou znamená, že lidská pokolení se budou mísit, ale držet spolu nebudou, tak jako železo nedrží s hlínou. as these kingdoms, as the kingdom of Rome was broken up, Římská říše se rozpadla. they would try to get back together again. A mnozí se snažili to zase slepit dohromady. The Bible says they would mingle themselves with the Bible seed říká, of men. ano, budou se spolu mísit, různě se promíchávat. But there are 7 words Ale je tu sedm slov, that says they will never reunite. která nám oznamují, že se už nikdy nespojí. They shall not cleave one to another. Nebudou držet spolu, But they have tried. ale budou se o to pokoušet. This is a Frederiksborg Castle in Denmark. To je zámek Frederiksborg v Dánsku. Inside the castle, Tady v tomto zámku there is a mural. A mural? A painting? Wall je painting? tam freska, nástěnná malba. It has the family tree of Europe. A je tam vlastně vyobrazen celý strom rodinný královský Evropy. And starting from this king and queen, Když začínáme tady u krále a královny dole, you can trace the marriages that became the kings and queens of Europe. můžeme se tam vydat různými směry v tom genealogii, v tom genealogickém stromu nebo stromu života, chcete-li, a najít tam všechny možné krále Evropy, panovníky tedy přesněji. So what is going to happen? Co se stane? As the attempts of marriage have tried to unite Europe, V minulosti se snažili mnozí monarchové pomocí sňatků svých dětí a vnoučat sjednotit Evropu. so as prince of one city or one country and the princess of another country have married, Tedy princ z královského rodu jedné země si vezme princeznu z královského rodu jiné země. so because we're family, we do not fight, Tak je přece jasné, když budeme rodina, tak spolu nebudeme válčit. has not worked very well. No, moc to nefungovalo. 7 words have held back. V češtině máme 3 slova, která nám oznamují, Those 7 words are, they shall not cleave one to another. držet spolu nebudou. And so intermarriage did not work. Když to nefungovalo se sňatky, And so different kings tried to conquer Europe and reunite it again. tak různí panovníci se snažili Evropu dobít a sjednotit ji násilím. Charlemagne tried in the 800s. Král Karel Veliký, nebo císař Karel Veliký se snažil. Charles V tried. Karel V. And he was one who killed many, many people in his attempt. A v rámci těch pokusů vojenských umřelo a zahynulo mnoho lidí. Then we had Louis XIV, Pak tu máme Ludvíka XIV., who also tried to unite Europe but failed. který se opět snažil sjednotit Evropu. Neuspěl. Then we had this gentleman. A pak tu máme toho známého pána. Who is this? Kdo to je? Napoleon. And Napoleon tried to unite Europe. Napoleon se snažil. Here's what he had to say. A řekl toto. Chci založit evropský systém, evropský zákoník, evropský odvolací soud.
Vyvedení Evropy z područí Napoleona nebylo ovlivněno Ruskem, ani Německem, ani Anglií, ale rukou Boží. And so as Napoleon tried, he almost did it. Napoleon skoro uspěl, But the words that God wrote, ale Pán Bůh nechal zapsat několik klíčových slov. they will not reunite. Držet spolu nebudou. They will not stay together. Nesjednotí se. As Napoleon tried to unite Europe, Napoleon se snažil vší silou vybudovat sjednocenou Evropu. and then went towards Russia A pak narazil na Rusko. and had to turn around because of the weather. A všechno se obrátilo, zradilo ho počasí. He lost hundreds and thousands of men due to weather. A jeho armáda utrpěla těžké ztráty vlivem počasí. Napoleon lost, a historian says, Historikové říkají, Napoleon prohrál, that it wasn't the Russians, it wasn't the Germans. ale nebyli to Rusové, ani Němci, ani Angličané, It was General January and kteří ho General porazili, February. ale byli to dva generálové, leden a únor. After Napoleon, we had World War I with Kaiser Wilhelm. Po Napoleonovi tu máme válku, světovou válku první, a to je císař Wilhelm. Many historians agree that this was a family feud. A mnozí historikové se shodují, že to byla rodinná záležitost. Europe was not united in World War I, Evropa se nesjednotila ani během, ani po první velké válce. and Europe was not united in World War II. A nesjednotila se ani ve druhé válce. As Hitler was explaining his plans one day, Když Hitler vysvětloval své plány jednoho dne svým spolupracovníkům, his housekeeper came along to him. objevil se tam také, mohli bychom říct, ten, co měl na starosti úklid. She opened the Bible to him. Tady byla to žena, která měla na starosti úklid, otevřela Bibli před ním And she showed him Daniel a chapter 2. ukázala mu Danielovu druhou kapitolu. She told him that Europe would not be reunited A říká mu, Evropa nebude sjednocena. and that his plans would fail. Nikdo to nedokáže. He stomped out of the room On nervózně vyšel z té místnosti, odešel z místnosti and says, that does not fit my plans. a říká, tohleto v žádném případě nezapadá do mých plánů. And so in 1941, A v roce 1941 this is what he had to say. tehdy prohlásil následující. Co se týče mého lidu, od Boha nic nepotřebujeme. Nežádáme ho o nic, kromě toho, aby nás nechal na pokoji. Chceme naši válku bojovat našimi zbraněmi bez Boha. Chceme docílit našeho vítězství bez pomoci Boha. He wanted to push God out of his plans. Chtěl odsunout, vystrčit Boha ze svých plánů. He didn't want to believe Daniel chapter 2, Nechtěl přijmout Danielovu druhou kapitolu. but he came to realize Ale později byl nucen pochopit, that 7 words from God že ta 3 klíčová slova Boží were greater than all the Panzer divisions. zvrátí všechny jeho plány. They shall not cleave one to another. Nebudou držet pohromadě. So here we are now in 2016. Píše se rok 2016. For 1500 years, 1500 let Europe has not been able to unite. se Evropa snaží sjednotit. They've tried by war, Pokoušeli se o to prostřednictvím války, they've tried by intermarriage, prostřednictvím sňatků, but the countries are still weak and strong, ale máme tu silné státy a slabé státy. and they are not sticking together. A nedrží pohromadě. Exactly like Daniel was telling Nebuchadnezzar 2500 years ago. Přesně tak, jak to Daniel řekl Nebukadnezarovi před 2500 lety. The Bible can be trusted. Bibli můžeme důvěřovat. It is accurate. Je přesná It will not fail. a nemýlí se. Are they still trying to reunite Europe?
Pokoušejí se i nadále sjednocovat Evropu? Yes, Ano. but by different means. Ale jiným způsobem. Family didn't work. Sňatky nefungovaly, War didn't work. válka nezabrala, So now they're going to try two other things. tak zkusíme něco jiného. 2 věci najednou. One of them is money. Peníze. One currency for what? 1 měna pro celou Evropu. One money for Europe. 1 peníze pro všechny. Open borders. Otevřené hranice. And we have one big happy family. A bude to 1 veliká šťastná rodina. And the other is religion. A ta druhá cesta je náboženství. Ecumenical movement, Ekumenické hnutí. where all religions unite. Všechna náboženství se sjednotí. Whether it is Muslim, Ať je to muslim, or whether it is Catholic, ať je to katolík, or whether it is ať Protestant, je to protestant, we all unite together. všichni se sjednotí. And like the former Lebanese ambassador said, A jak řekl ten bývalý velvyslanec Libanonu, we should all unite under the Pope. musíme se sjednotit pod vládou papeže. That is the hope of Europe. To je naděje Evropy. What does the Bible say, though? Co říká Bible o celé věci? Za dnů těch králů však Bůh nebes nastolí království, které se nikdy nezhroutí. Království, které si nepřivlastní žádný lid. To království rozdrtí a ukončí všechna ostatní království. Samopak potrvá na věky. And so God had said Pán Bůh prohlásil. that as they're trying to put things back together again, Oni se snaží sjednotit, natlačit to zpátky k sobě. their attempts were going to fail. Neuspějí. They would not cleave together. Nebudou držet pohromadě. But as they kept on trying, Ale jak se budou neustále snažit, the God of heaven Pán Bůh nebes was going to set up a kingdom. sám ustaví království. As they try by money, Zkoušejí to pomocí peněz and they try by religion, a prostřednictvím náboženství. as they try to reunite Europe, Snaží se sjednotit Evropu. that is when the rock hits the feet. A tehdy padá kámen a udeří do nohou té sochy. And the Bible says the God of heaven Pán Bůh říká, že Bůh nebes is going to set up a kingdom. ustaví království. Daniel told Nebuchadnezzar that this dream Daniel tehdy dávno řekl králi Nabukadnezarovi, že ten sen was for the last days. se týká konce času. It is the time in which we are living, A je to doba, ve které právě žijeme. that soon God is going to set up a kingdom. Pán Bůh brzy ustaví své království. Verse 45 tells us, Verš 45 nám říká, to je smysl vidění, v němž si spatřil, jak se ze skály bez dotyku lidské ruky vylomil nebo odlomil kámen a rozdrtil železo, bronz, hlínu, stříbro i zlato. Veliký Bůh ukázal králi, co se bude dít v budoucnu. Ten sen je pravdivý a jeho výklad jistý. the next kingdom is going to be God's. The next kingdom is going to be God's kingdom. Další království, které přijde, bude království Boží. That stone represents the second coming of Jesus. Ten kámen představuje druhý příchod Ježíše Krista. The kingdoms are going to of this world of Europe are going to disappear. Království, tak jak je známe dnes, nebo státy, zaniknou. And notice at the end of this verse, A podívejme se na konec toho verše. Daniel tells Nebuchadnezzar, Daniel říká králi, the dream is certain ten sen je pravdivý and the interpretation is sure. a jeho výklad je jistý. No matter what kings and powers try to Je do, úplně jedno, o co se snaží státy, národy a vládcové. this is how it's going to happen. Takhle se to stane, tak to bude.
No Hitlers, žádní Hitlerové, no Kaiser Wilhelms, žádní císařové, no Napoleons žádní Napoleoni. are going to be able to come again, the seven words of God. Nikdo nepřekoná ta 3 jednoduchá slova. They shall not cleave one to another. Nebudou držet pospolu. The stone is going to hit the feet. Kámen udeří do nohou sochy. And then man's kingdoms will disappear. A potom království lidská zaniknou. Like we saw the statue with the various metals, Viděli jsme sochu složenou z různých kovů. the stone is going to break the image. A ten velký kámen ji celou rozbil. And then we will have peace and hope. A v tomto máme pokoj a naději. The heartache and sorrow of this world will be no more. Utrpení a bolesti tohoto světa skončí. It will usher in the joy of the next kingdom. To další království přinese radost. God is going to set up his kingdom. Pán Bůh zřídí své království. Tomorrow evening we are going to look at our next subject. Zítra večer se budeme věnovat dalšímu tématu. Why I hate religion. Proč nenávidím náboženství? We hope that you will be able to join us tomorrow. Věřím, že opět přijdete a budeme společně studovat. Thank you so much for coming. Děkuji vám, že jste přišli.